Strana 44, cvičení 2D. Pustíme se do písemného dělení dvojciferným číslem a vypočítáme příklad 1906 děleno 32. Beru si první dvě cifry 19, porovnávám s 32, to je menší, takže musím přibrat další cifru, takže 190 a to už je jasný, že to je větší než 32, takže 190 to ani nemusím zaokrouhlovat na desítky děleno 32, tak to je 30, 190 děleno 30, odhadneme podíl. No to je jako 18 děleno 3, to je 6. Tak a kontroluji ten odhad násobením. 6x2 rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku přičtu později. 6x3, 18 a 1, 19. A pozor, vidíte to taky? 190, 192. Tady ten součin je větší než dělené číslo, takže hm, tak hezky to vypadalo. No tak ne, 6, 5, dobře. 5, tady to vygumuju, no a počítám znova. 5 2 10, napíšu 0, jedničku přičtu později, 5 x 3 15 a 1 16, tak, odečtu, vezmu si pravítko, potrhnu, tak a odčítám a 0, 6 a do, do 9, 3, 1, 30. Tak tady je nějaký částečný zbytek, je menší než dělitel bezla. Takže můžu pokračovat, sepíšu šestku pěkně do sloupečku. 306, tak to je přibližně 300 děleno 30, to by bylo 10 a to teda nemůžu napsat. No tak to musím už zrovna o jednu snížit devět. 9x2 rovná se 18, píšu osmičku, jedničku přičtu později. 9x3 27 a 1 je 28. Mhm, no, tak. A už ten součin je menší než dělené číslo, takže to je v pořádku. To ani nevím, jak bych to. Ne, to se nedá dvojciferný tady. Blbost. 8 a kolik je? 6 nejde 16. 8. 1, 9 a do 10. 1, 3 a 18 je zbytek. Tak, 59, zbytek 18. Tak, ale tohle si opravdu musím zkontrolovat. Zkouška. 59 krát 32.

8, 1. Tak a teďka ještě těch 18 zbytek. 1888 8 plus 18. Krásný. 18. Tak. 8 plus 8, 16, 6 napíšu, jedničku přičtu, 1, 2, 10, 10, 0 píšu, jedničku přičtu, 9, a jedna. 1906 1906 bezvadný, počítal jsem dobře na řešení se dívat nebudu protože když jsem udělal zkoušku a ta vyšla tak si taky musím trošku věřit tak tohle byl trošku náročnější příklad tady bylo problém s odhadem takže vy si to můžete ještě jednou zkusit no a ten další příklad ten si necháme do dalšího videa